Milí přátelé, ráda bych vám představila pražskou pobočku aukčního domu Dorotheum. Dorotheum je firma, která byla založena v roce 1707 císařem Josefem I. ve Vídni a tam taky dodneška působí. A je vlastně nejstarším dodneška fungujícím aukčním domem na evropském kontinentě. Naše pražská pobočka je naopak jeho vůbec nejstarší zahraniční pobočkou a letos už budeme fungovat na území České republiky 20 let. Naše společnost sídlí v centru Prahy, hned vedle Stavovského divadla a jenom pár desítek metrů od největší nákupní zóny ulice Na Příkopech. V prodejní galerii je možné zakoupit zboží různého typu. Nejvíce prodáváme obrazy, výtvarné umění vůbec, to znamená taky plastiky, fotografie, grafiky a podobně, ale rovněž užité umění a šperky. Co se týče užitého umění, ten záběr je velmi široký. Můžete u nás najít sklo, porcelán, asiatika, osvětlení, také nábytek a prodáváme rovněž zbraně. Jedním ze stěžejních sortimentů naší prodejní jsou rovněž šperky, a to jak staré, tak nové. To, co nás odlišuje od ostatních prodejců, je skutečnost, že ke každému nabízenému předmětu máme popisek. Na popisku si každý může přečíst, z jakého období se předmět nachází, kdo je autorem, jaká technika byla použita a samozřejmě taky cena. Kromě prodejní galerie máme tady k dispozici kanceláře, kde na vás čekají naši experti. Experti jsou tady od toho, aby vám poradili s předměty, jestli jsou vhodné k prodeji do dražby, nebo je lepší je třeba nabízet tady v prodejní galerii, za jakou cenu je možný takový předmět nabízet, co máte asi od prodeje očekávat. Máme dva experty na výtvarné umění, expertku na šperky a experta na užité umění. Všichni jsou vám k dispozici 4 dny v týdnu, to znamená, že je tady můžete najít kdykoliv, kdy je budete potřebovat. Také je možné se s experty domluvit na návštěvě přímo u vás doma, pokud vlastníte nějakou větší sbírku a chtěli byste ji nabízet k prodeji. Kromě prodeje v prodejní galerii pořádá naše společnost 4x v roce aukce. V té době se všechno zboží, které nás nyní tady obklopuje, vymění a připraví se takzvaná předaukční výstava, kde je možné, aby se klienti seznámili se vším, co bude v aukci nabízeno. Samotné aukce probíhají již tradičně v hotelu Marriott a můžete se jich zúčastnit buď přítomností na sále, nebo na tzv. Písemný limit, nebo po telefonu. Katalogové číslo 56, Špíla Kajl, tak další krok 45. 22 000. U nás jsou aukce spíše považovány za atrakci, nicméně je to běžný a velice zavedený způsob pořizování uměleckých předmětů. Nebojte se jich, jste všichni srdečně zváni.